Dva dospělé a dva dětské. Tysaurus. A jeden dinosauří. Pepa se těší, až si prohlédne věci, které patřily králi a královně. Jú. Tysaurus. Ale Tom chce vidět skutečného dinosaura. Neboj se, Tomášku. Za chvilku půjdeme za dinosaurem. Pepi, tyhle všechny věci dříve král s královnou používali. Podívej, Pepi, tohle je královnino speciální křeslo. Říká se mu trůn. To je překrásný trůn. Tohle jsou královniny šaty. Jsou také nádherné. Podívej, Pepi, tohle je královnina zlatá koruna. Jú. To jsou samé krásné věci. Mami, a kde je královnina televize? Tehdy ještě televize nebyla. Co? Nebyla televize? Ale počítače měli, ne? Ne, neměli ani počítače. Pro pána, a co dělali celý den? Mami, kdybych byla královnou, jedla bych tolik dortíků, kolik bych jen chtěla. Pepa si hned představuje, že je královnou. Vynikající. Je libo ještě něco dalšího, královno? Ano, nějaké koláče, prosím. Zajisté. Tak pojď. Už jdu, tati. Tati, já jsem královna Pepi. Když se mnou mluvíš, musíš se poklonit. O, hluboce se omlouvám, vaše královské veličenstvo. A co vy děláte? Jsem váš tatínek. Jasně, hrát na harmoniku je stejně těžké, jako hrát na můj bubínek. Tak dobře, zkus to. Tom je vážně malý na to, aby hrál na harmoniku. Tati, jaké další nástroje jsou v té krabici? Lesní roh. Můžu ho vyzkoušet? Musíš do něj pořádně fouknout. To není ten správný zvuk. Na to nejde hrát. Kdysi jsem na něj hrávala. To určitě není ten správný zvuk. Ho, ho, ho. Nejspíš je na to potřeba někdo velký a silný, jako třeba já. To také není ten správný zvuk. Pepa má pravdu. Vážně na to hrát nejde. To nevadí, tatínku. Tak zůstaň u své harmoniky. Na tu hraješ moc hezky. Ho, ho, při vší skromnosti uznávám, že na ní hraju opravdu pěkně. A já budu hrát na housle. A já na svůj bubínek. Maminka zahraje na housle. Tatínek na harmoniku. Pepa na bubínek. Ale na jaký nástroj bude hrát Tom? Tomáš hraje na lesní roh. Na ten roh nedokázala zahrát ani maminka, ani tatínek. Dokonce ani mně to nešlo. Ale Tomíkovi se to podařilo. Tomík našel druhé vodítko. Značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Pepa našla další vodítko, klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Ale já už žádné značky nevidím. Neměla by ses podívat ještě do mapy? Vidíš, jsou tam zakreslené dvě jabloně. Tady je nějaká jabloň a tady je taky jabloň. Takže ten poklad musí být tady. Tak se koukneme. Jejda, vypadá to, že tu nic není.
Počkat, něco tu je. Jú, poklad! Hurá! A já mám klíč, abych to otevřela. Páni, to snad není možné. Zlaté mince, ty musí mít ohromnou cenu. Je to něco lepšího. Nejsou to pravé zlaté mince. Jsou to čokoládové mince. A je jich tady dost úplně pro všechny. Hurá! Pepa s Tomem zbožňují čokoládové mince. Ostatně jako všichni. Babi, dědo, tohle je ten nejlepší poklad, jaký jsem kdy našla. Ha, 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 ha,